Hey, what's up homies, já vás vítám u dalšího videa, ve kterém se podíváme na to, jak vypadají školy ve hře GTA 5. Jak jste si mnozí z vás už všimli, tak ve hře GTA 5 nejsou žádný děti, tím pádem základní školy by byly celkem zbytečný, ale samozřejmě díky dnešním modům se podíváme na trošku vyšší školy a tím bude jedna střední škola, u které se nacházíme právě teď, a v druhé části videa se koukneme na vysokou školu. Tím pádem lidi, jdeme na to a jdeme si užít dnešní video a podívat se, jak ty školy vypadají. Takže my se teď nacházíme u školy nějakého BJ Smitha, u které vlastně stojí policejní vozidlo. Je tady takový menší parkoviště, jak tady ta škola, koukám, že se nachází tady u Groveu, tady v té celkem rušní čtvrti, takže tady určitě by policisté nebo i ochranky byly celkem zapotřebí. Nicméně, hele lidi, mrkneme se sem, tak tady mám nějakýho frajera, asi nějakého instruktora té autoškoly, ve které si vlastně vy můžete tady zkusit nějaký ten úvodní testík v autoškole, jak vám to půjde. A lidi, tady ten kurz autoškoly je docela jednoduchý, koukám, hele, ten mi docela jde. Hele, to není vůbec špatný, no nicméně tady jsem se asi nějak zaseknul, no nevadí lidi, necháme toho být. Jinak tady se ještě nachází basketbalový hřiště, u kterého vidíte nějaký gang nějakých basketbalistů, který si asi za chvíli dají nějaký svůj meč. Tady jsou samozřejmě nějaký ostatní lidi, kteří se tady chillujou, prostě mají přestávku ve škole. Nějak já se kouknu na čas, momente, jak se na tom s časem, lidičky, 8.55, jo, výborně. Máme lidičky 8.55, tím pádem si myslím, že je nejvyšší čas jít do školy, jelikož v Americe jsou většinou školy od 9 a já koukám, ty bláho, tak do mě co zajímá, či je tady ta kára, každopádně jak si být jeho kamarád. Lidi, jdeme na to a jdeme se podívat do školy, jak to tady vypadá. Takže máme tady takovou krásnou školu v dřevěném stylu. Hned tady u východu máme, nebo u vchodu máme skříňky. Máme tady nějaký žáky, hele lidi, máme tady studenty, máme tady i místního školníka, který nic nedělá, ten se tady prostě jenom fláká. Jo, takže pohoda, ale tady máme nějakou studentku, která tady asi koukám, tady hraje na nějakým Gameboy, nebo co to hraje, ukáž. Ukáž, frajerko, co tam hraješ. Vypnutý telefon máš, nevadí, ale tady máme nějakou frajerku, další to je kdo, to je nějaká mladší afroameričanka, která, koukám, na co se učíš, hele, počkej, co se učíš, ty se učíš o Los Santos, ty máš plánek Los Santos, hezky pěkně, a lidičky, koukejte na to, máme tady nějakou micinu, to bude asi místní Barbie, ahoj, já jsem Michael, ukáž, vypadáš celkem pěkně. Dáváš si kafíčko, jo, ukáž, můžeš taky dát něco z automatu, nebo nemůžu. Tady na té škole je asi cukr zakázán. Nicméně lidi, máme tady první třídu, ve které máme, ale hezky pěkně, máme tady nějakou prezentaci, nějakýho frajera, který má prezentaci asi o nějaké obezitě, jak na to koukám, jelikož pan Děro má celkem velký. Tady máme asi nějakou učitelku, která opět studuje plánek Los Santos, tady každý studuje normálně plánek Los Santos a nějaký frajer, který mu tam tleská. Tak počkejte lidi, normálně zkusíme mu, hele. Jej, kámo! Jde ti to dobře, seš frajer. Tak to vypadá mega dobře, jak mu tady Michael mě fandí. Moment, ale Michael, počkej, přestaň fandit, dobrý. Tak musíme ho povzbudit, jeho sebevědomí musíme povzbudit. Tak, tady moje klasicky na stole jsou nějaká taška s nějakou helmou. Asi jak na začátku byly ty kola, tak tady si asi nějaký týpek odložil tady tu helmu. Nicméně, tady máme asi nějaký šprty, který si tady chillujou po jejich IT hodině. A tady koukám, lidi, máme nějakou třídu z IT. Tady jsou asi nějaký počítače. O, vypnutý počítače, a tady co tady ty dva dělají? Tady má týpek nějakou prezentaci, asi tamhle dělá. A tady to jsou asi nějaký poškoláci, který by tady musel s něčím pomoct. Moc, jak tak koukám, no necháme je být, každopádně dobrý seniore, já jsem Michael DeSanta, zdravím na hodině, jsem tady, dorazil jsem, odškrtněte mi účast, ať nemám absenci, jo, díky, a já zase můžu jít mezi tím. Takže lidi, tohle to je zatím, ale máme tady moje tam vzadu je Coca-Cola a tady je moje Sprite, jo, takže takové mají rozdělení tady v té třídě, to je zajímavý, a mají tady moje bonsai, nebo co to je, to je bonsai? Nebo co to je, nebo to je sekvo, já nevím jak se tady to, nebo to je prostě fíkus. Já nevím jak se ta kytka pořádně jmenuje. A co máme tady lidi, tady máme nějaký třídění odpadů, dobrý. A tady máme vzadu u kafe a u pítka máme normálně týpka ostrahu, který má v ruce, kámo, má v ruce paralyzer nebo zbraň. Hello, má v ruce zbraň, ne, tak ten už jenom má týpek, asi se mě bojí, protože tady asi jako nemám úplně co dělat. A když půjdeme sem, tak kam tady tudy půjdeme a tady se dostaneme lidi na dvůr. Tady se normálně dostaneme ze zadní části té školy. Ta škola vypadá takhle ze zadu. A tady máme normálně nějaký bikerský klub, který tady vlastně si tady chilluje a oni tleskají někomu. Tak počkej lidi, skvěle se budou tleskat mě, jo. Koukejte lidi, ale Michael takový starý dědek, tak jim tady ukáže, kámo, ty krásu, nebalit holky normálně, nám už Amanda nestačí, musíme tady zbalit holky, ty bláho. Hezky Michael, ty krásu, spadneš. What? Ty jsi to dál, hej, tak to je týpek. Hej Michael, ty seš frajer prostě. Ty krásu, normálně jak za mladá tady dává si tričky. Ty jo, tak to je frajer, neke. Dobrý, ale jak si mě fotěj, ne? Tak jo Michael, už jedeme pryč, už tady nebudem trapčit, jo, hele. Jedeme pryč, no hele, počkej, pojď, přeskočíme holky. Juhu, jej, tak toho jsme sundali, ne? Tak toho jsme třeba mega sundali, jsi v pohodě, šéfe?
Dobrý, týpek je v pohodě, je to dobrý. Tak jo lidi, takže tohle byla základní, nebo ne základní, tohle byla střední škola, doufám, že jsme si ji ukázali a já si myslím, že naše vědomosti jsou jako celkem na úrovni, tím pádem lidi, zkusíme se dostat na vysokou školu, no nic, tak si asi budeme muset tady si budeme muset počít safari auto nějakýho Afričana, tak kámo nasedni tak a jedeme jo, čau, těšilo mě, zdaret, díky školo, stačilo mi to, já už musím na vysokou školu, já už jsem tady odmaturoval, jelikož koukněte na Majka, to už je docela mládenec starý, tím pádem už jsme odmaturovali a teď právě musíme na vysokou školu lidi a kde se ta vysoká škola nachází, tak to si řekneme až tam dorazíme. Dobře lidi, takže se nacházíme u vysoké školy, která se v GTA 5 se jmenuje ULSA, což je parodie na reálnou školu, která se nachází v severním Los Angeles a jmenuje se UCLA, což je taková vlastně, myslím, že sportovní a nejlepší sportovní univerzita. A lidičky, tohle je ono, tohle je naše vysoká škola, kam dneska s Michaelem dorazíme. Přímo se tady nacházíme v kampusu, kam vlastně se tady lidi portují z nějaký jiný dimenze, koukám, což je celkem zajímavý. Ale už zase, tak to je mega, tak tady se mi na té škole normálně líbí. Tak, tady máme další lidičky, tady v tom kampusu máme teda nějakou frajerku, která dělá jogu. Myslíte, že se k ní můžeme přidat? Hele, počkej, co když se k ní přidám? Myslíte, že jí zbalím? Víte co lidi, musíte na ní udělat dojem svalama, tím pádem Michael teď bude dělat ty sedy lehy a uvidíme, jestli nějakým způsobem zaujmeme. Koukám, že to asi moc nefunguje lidi, tak musíme zkusit něco nového. Musíme zkusit něco jiného. Něco, co by jí mohlo zaujmout, takže třeba ty kliky, myslíte, že jí zaujmou kliky? Nevypadá na to, myslím si, že ona je taková jako docela ráda jakoby single, jo, tím pádem asi Michael, hele, asi se tady nestrapňuj, tak kašle na to lidi, tady, no Michael, tady jsou asi do postele nepůjde, takže zkusíme se podívat tady po té škole dál. Máme tam nahoře dva členy ochranky, tady máme nějaký kroužek na astrologii, nějaký kroužek na legalizaci trávy, na kterém je poněkud více účastníků než tamhle na tom prvním kroužku, pak tam je další kroužek na maraton, kde bývá jako méně lidí a nejméně lidí tady kámo u týpka, který prodává tady nějaký šperky. A co, já jsem teď slyšel lidičky zvonek, vypadá to, že asi zvoní, tím pádem asi by se měl jít na hodinu. Teď se jdeme normálně podívat do vysokou školu, na vysokou školu, kterou tady vypadá. Lidičky, ale jsme tady, výborně. Takže je to docela podobný té střední škole, je tady opět nic nedělající školník. Šéfe, budeš něco dělat, nebo budeš aspoň vytírat, nebo můžeš aspoň dělat, že něco děláš, bude to asi lepší. Tak lidičky, tady v té hodině máme opět nějakou prezenci u nějakého Španěla. To byl nějaký Španěl, normálně náš učitel. Tady zároveň máme, lidičky, to normálně vypadá na poškolu lidi, tady normálně bude někdo po škole, protože tady si ty lidi dělají, co chtějí normálně. A já ani nevím, jestli ho poslouchají, ale vypadá to, že tady vypadají ty lidi jak po škole. Ale všichni na mě koukají, jak kdybych byl z nějaký jiný planety, jo. Takže OK, tak tady z té třídy asi půjdeme co nejrychleji pryč. Ahoj, čau. Tady máme nějakého šprta, který se šprtá na další hodinu. A lidi, tady máme druhou třídu, ve které se nachází co lidi, hele lidi, to nějaká výzkumná třída nebo co tady je? Uni frajere jsou čepici, jo, uklidni se, je, nebo ti natáhnu, ty vado. Tak tady máme týpka, který se tady dává Burger King. Máme koblihu na tom, ne, koblihu na stole rozjezenou. Tamhle pije kafíčko, co máme týpka, hele, čau kámo, čau, Michael De Santa, máš mě na seznamu? Nemáš co, to by je asi ukradený lidi. Máme tady na té škole se nic neděje. Tady normálně na té škole se jako vůbec ani jako se neučí. Na té střední škole se aspoň trošku učili, ne, ty kráso. Můžem do těch dveří jít, nemůžem, co? Nemůžem, tady máme ochranku. Počkej, co když mu ji natáhnu, uděláme něco? Týpek lehne. Lehni. Šprty nemám rád. Lehni si, hajzle. Dobrý, a ochranka pohoda, jo. Ochrance to nevadí, jo, ale jemu to asi vadí. Tak, dobrý, tak ten už leží, ten dostal do nosu. A týpek nic ne, ale ochranka bude v pohodě, ne? Tak to je bomba. Tak jo, lidi, jdeme zpátky na kampus. A lidi, co tady můžeme normálně dělat? Mě zajímá, co na té škole můžeme dál dělat. Tamhle se dál lidi portují, tamhle k té vlajce, nějaký z jiný dimenze, OK. Tak co máme dál? Tady máme týpka buknutýho v lavičce, dokonce dva týpky, nebo to je jeden. Jo, to jsou dva týpci, mají dvě hlavy, dobrý, nějaký semský dočata, OK. Tak tady máme kampus, kde máme týpci tady chillujou, pár lidí je buknutých v lavičce, OK, tak dobrý. A co tady máme nové dál? Hej lol, počkej, tady nové ten vlastně, tady je normálně nějaký sportovní to, čau kámo, můžu se zúčastnit? Nemůžu, ty odcházíš, OK. A tam je týpek běhá, ne, normálně lidi, zkusíme ho předběhnout, jo, schválně, jo, počkej, půjdeme tady k němu. Čau šéfe, o co že tě dám o jedno kolečko, pojď se sadit, o co že tě dám, kámo, jsi nějaký pomalej, ne, uhu! Normálně Michael, lidičky, koukejte na Michael, ten je nějaký nadopovaný, ty kráso, koukejte lidi, schválně, jestli ho dáme třeba do 20 vteřin o jedno kolečko, schválně, jo, myslím, že by se mohli, on srdce loudá, kámo, pojď, Michael, to ještě dáš, ty kráso, lidi, no Michael by vyhrál všechny tady ty účasti na tý, ne, nějaký olympiádě místní školní, ty kráso, tam frajerka dělá bench pressy, OK, kde je týpek, a tady je týpek, co dáme ho, pozor lidi, 3, 2, 1, juhu, dali jsme týpka o jedno kolečko, šéfe, koukejte na něj, jo.
Tady je normálně týpek 20 letej. Já jsem tady moje 50 letej skoro. Nebo dobře, 30 letej. A normálně jsem ho dal mé o jedno celý kolečko, bomba. Co můžeme dál tady lidi dělat? Můžeme dál tady skákat přes tyč, ale pojďte, zkusíme se tady skočit moje o tyč. Ty kráso lidi, normálně Michael by to zvládnul, ne? Ty kráso. Co tady můžeme dál dělat lidi? Můžeme skok do písku, lidi. Pojďte, zkusíme skok do písku, jo. 3, 2, 1, juhu. Ty kráso, haha. Ježíš, já ty mody lidi miluju, normálně, wow, ty kráso, tak tohle je bomba. Nicméně lidičky, tohle bude asi všechno z dnešního videa. Nevím, co víc bychom se ukázali. Já doufám, že jsem vám představil školy v GTA 5 dostatečně. Takhle asi vypadá vysoká škola, předtím to byla střední škola. A to je asi všechno, co si dneska ukážeme, takže lidi, díky moc za sledování. Určitě pokud se vás dnešní video bavilo, určitě můžete dát like, já to budu strašně rád. A já se budu těšit u dalších videí, takže se mějte hezky a víte jak lidi. Jdeme se vykoupat. Čágo!